přenesl ve znamení návratů. Téměř po dvou letech nastoupil v základní sestavě sešívaných Jan Bořil a poprvé od loňského listopadu hrál ostravský Michal Fridrich. A právě Bořil, který navlékl kapitánskou pásku jako za starých časů, se v 19. minutě prezentoval parádní pumelicí, kterou letáček dokázal vytáhnout nad břevno. Po půl hodině hry Baník nezachytil rychlý slávistický útok. Zaferis našel chytila, ten prostrčil na Tyžanyho a nigerijský útočník se zjevil ve velké šanci. Jenže zadní tyč celkem o dost minul. Hned na to David Douděra od pravé lajny výtečně odcentroval na zadní a od stehna dobíhajícího Mojmíra Chytila se míč odrazil těsně vedle. V zápětí Zaferisu Froch odvrátil bitry jenom k Douděrovi, ten ale ani na dvakrát nepropálil obraný val. V nastavení prvního poločasu zase úspěšně podpořil útok neunavný Bořil. Jeho centr sklepl Douděra pro Tyžanyho a toho zázračně opět vychytal letáček. Fantom v bráně Slezanů nestačil až po pauze na razantní střelu Muhameda Tyžanyho. Ten ale předtím nakopal Fridrichovi a tak jeho gól řešil VAR. Avšak faul slávistického forwarda nenašel. Tyžany každopádně gól proti svým bývalým spoluhráčům neslavil. Navzdory inkasované brance měl dobrou náladu nejlepší český hokejista a fanoušek Baníku David Pastrňák, který skotačil v hostujícím sektoru. Ještě větší radost mu mohl přinést Tanko, ten obešel Koláře, pak si ale nevšiml lépe postavených spoluhráčů a sám celou situaci zazdil. Za to mohl přijít trest, po Blažkově faulu zakroutil přímák rovnou do tyče Petr Ševčík. V závěru mohl výhru Pražanů pojistit Václav Jurečka, jenže po dobré práci chytil a netrefil dobře a na svůj první ligový gól v této sezóně si musí počkat. Nicméně to slávisty mrzet nemuselo, Ostravu zcela zaslouženě porazili 1-0.